Dokázala byste mi říct, jak se ten špatný spánek může projevit na zdravotním stavu? Určitě. My už jsme říkali, že ten spánek má vlastně zásadní vliv úplně na všechno Ano. a v našem těle je to tak, že ty pilíře dobrého zdraví jsou právě ten spánek, dobrá strava, Mhm. dobré vztahy a potom pohyb nebo cvičení, nebo jakkoliv to nazveme. To znamená, pokud se bavíme o rizicích, které jsou spojeny s tím nedostatečným nebo nekvalitním spánkem, jsou to například zvýšená rizika cukrovky, druhého Okay. typu, zvýšené riziko obezity i zhoršení mentálního, duševního zdraví a je tam také určitá spojitost s některými typy rakovin. Takže opravdu to nelze podceňovat, ten spánek je naprosto zásadní a klíčový pro dobré zdraví, dlouhověkost. Není to jenom o tom, že bychom dosáhli vysokého věku, ale je to taky o tom, že dokážeme ten život prožít vlastně ve zdraví. A kvalitněji. A kvalitně.